Toto video je určeno k oslavě Dne Země. Pojďme společně uzdravit naši planetu, ať tu není žádný odpad. Snad se vám líbí tyto fotky? Za to nemůže nikdo jiný než my lidi. Chcete nadále, aby to takhle vypadalo? Koukejte na to, co jsme my lidi způsobili. Nebylo by lepší třídit odpad? Snad víte, na co je jaká popelnice a kde máte třídit odpad, ne? Radši odpadky sbírejte po jiných lidech, aby naše země vypadala takto, a ne takto. Nezahazujte odpadky do přírody, snad chcete, když poletíte k moři, sít zaplavat do moře a plavat v odpadcích, v plastu a takovém? Nebo radši budete plavat v čistém moři, kde nic není? Koukejte, co způsobujeme jiným, třeba zvířatům, nejen sobě. Líbí se vám to? Pojďme to vše společně zastavit, společně dodáme. Hashtag uzdravme naši planetu.